nového dílu speciálního, že děláme parkour. Asi ho budeme dělat častěji, že by tohle mohlo být takový první díl našeho parkour online. No. Parkouru tanky online. No, amatérský parkour, no už amatérský ani moc ne. A my jsme tady na, když si dáte kvečko na mapě Ping-Pong, tak tady najdete jeden secret room. Hej, a my se tam pokusíme dostat. Už se my no, jinak jsme my za něj zapomněli se pozdravit, no tak tady, takže tady je taky EXO. Jo, po dlouhé době hrajete. Po dlouhé době, tanky online mě přestali tak trochu bavit, no tak jsem... Ale teď jsme zase dali smysl s námi hrát. A teď k tomu tutoriálu. Potřebujete jeden rychle, musíte mít jeden rychle podvozek. S turetou, ryšolet nebo diktát, nebo railgun. Takže... A potom ještě jednoho titána. Titána. Což ne... budu já. No tak... může to být třeba i M1, jako je do toho rohu zalez. Jakýkoliv titán. No tak teďko vám ukážeme, jak se to dělá. Titán musí na ping-pongu, na té straně, kde je cedule, vyjet na zem. Ježišmarja, u cedule, oni vidí. No musí... tak vě. Je, tak. Teď po něm třeba vyjedu já. Počkej. A teďko, potom se tady kryšolet nebo railgun. Jo. Počkej. Musíš jít k němu. Musíš jít zezadu k němu. To je trošku zmatek tady. Omlouváme se za ten zmatek, ale to... No dobře, tak tam najeď, no prostě tam najeď na něho. Hej, ne! No. Dobrá, no tak já si najedu ještě lépe. Ty, Aňo, mě tlač. Jo, ty dobře. Tak. Jo, já tě musím vytlačit, no. No, tak. Už se když na tebe najedu. Ne. Tak. Počkejte, já se tady... To se nedá. Předtím nám to šlo, ale my vám říkáme, že nám to předtím šlo. To je tím natáčením, proč natáčí? Ne, natáčí, protože jsme mu to řekli. No tlač, ne. Počkejte. No dobře, ne. To musí být v tom rohu, kde to si zas? Do rohu, kamo, do tady... Tam to taky napsaně už šlo. Tady do toho rohu musí žít, tady se to dělá IP. Dobrá, no tak já si aktivuju nitro. Já mám totiž... Puste mi k tomu! Mě to baví. Střílet. Tak, už by to mohlo... No tak dobře, teď já vytlačím. Mikio, zkusím vytlačit. No, ale musíš trochu užít toho ryšoletu, nemyslíš? Tak Aňa, jde pryč ty tak. To ti nepomůže prostě. Zkus vystřelit. Mám? Ale teď nám to šlo! Jako divoci chlapec to šlo. No už vím, no tak hele, už ne, vím jak ne, to uděláme. Víte co, já to udělám, já si, zabijte mě. Přestaňte, až budu, no tak teďko ke mně najeďte ke mně, netlačte mě úplně, ne. Exo, vem si Hornet, já to umím líp. Dobrá, no tak já se změním na Horneta, promiňte za tenhle menší fail. No, jako doufám, že už to dáme, protože já chci divákům ukázat, co je v tom secret roomu. Tam je prý obrazem nějakýho černocha. No, neříkej to. Jedu. No, protože tam je nějakého černocha, ale to není všechno. Počkejte, musím se relognout, protože to mění podvozku. No a teď se tady někdo připojí a obsadí ti místo. Ne, už přišel. Tak, promiňte. Tak, já si musím... Mám kombinaci Volanda. No, zkuste teďka po mně vyjet, hoši. Počkejte, já se tady tak. Ty máš M1 Titana? Já ne. Jo, prosím. Proč jste kombinaci Volanda? Ne, protože ono... Jeď na mě, já budu couvat. To nejde. Tak musíš couvat takhle. Já si vám ještě tohleto musím. Aktivuju nitro a zkusím po vás vyjet. No tak to je, co jsem říkal, amatérský parkour lidí. A už to po... Počkejte. Ondra, zatlač mě. Mě blbne klavesnice, už je to dobrý. Když mi zatlačíš, tak potom už vyjedu. Tak, počkejte, musím se... Zatlač mě! Zatlač! Tlač, zhluboka dýchej, miminkou živem. No. Tak, nám to před natáčení vážně šlo, my nevíme proč. Tlač!
Ani no takhle si neměla zatlačit na klávesnici. No tak promiň, sir, vážně fail. No a já teďko mi já zkusím vyjet, ok? Ale jak jsme to předtím udělali? Ne, nějak takhle. Já zkusím vyjet po tobě, počkej. A já zkusím no, zatlačit. No, no, no. Ani zkusím. Jo, už to jde. Dozadu trochu. Nebudu. Tak, a tohle takhle se to dělá. A teďko musíme sílu rešovat. A. No tak vidíte, že se to vlastně dá tam vylézt. Já tam teď chci vylézt, takže poslouchej, tak, tam je. Takže Aňa, dí jak to bylo předtím. Úplně jak to bylo předtím s tou dělat teď, pamatuješ? Jo, máš to. No tak jdi a Ondra mě potlačí a já tam takhle vylezu. A ne, to asi potřebuješ rozjezd z dálky. Pojď tady kaži, kde jsem já. A já tě potlačím, jo? Tak jestli aktivuju nitro. Tak, můžem. Pardon. Počkej, to jsem nějak vedle zavěc. To sorry. Radši měj tu turetku správně, tak. Teďko mi já zkusím. Ne! Já jsem chtěl tam vyjet. Tak vidíte, ale víš co, ty mi, Aňo, víš proč to nejde? Ty jsi naopak. Právě. Ty máš právě, že naopak ten podvozek, musíš se otočit, abychom měli tu lepší stranu. Ondra, já tam chci vylézt, já to chci natočit. Dobrá, teďkom počkat, já ji jenom vytlačím. Můžeš. Tak bacha. A potom je potom je tam potoč. Tlač! A teďkom tě tady natlačím. Vážně ty skilly jsou dobrý. Jo, už tam trošku... Už. Aňo, počkej ještě. Jo. Tak vidíte, a teďkom tam si... Tak, a je to tam. Takže jsme se tam dostali. Teďkom já zkusím. Teď se musím dostat do toho... Do tamté secret roomky, nebo co to tam je. Musím se to tam dostat. Vážně, promiňte za faily. No, to se stává opak. Teďkom já. Parkour je... Tady po VHTS. Zvlášť, když se o takové věci pokoušíme poprvé. No, poprvé. No tak, prosím, Aňo, vyjeď a já se proti tobě rozjedu. Nitro. Jo, dobře. Takže jsem tam se dostal. Teď lidi můžete vidět, co tady je. A je tady fotka Černocha. A taky je tady plno. Ale já se tam taky chci dostat. Tak musíš no jo. Mít, víš co? Prostě musíš... No nemám. Musíš to... Dobře to. Ale my tě potřebujeme. Vidíte, je to prostě... Je to prostě hodně dobré. Takový secret room. A pokud se... Pokud byste nevěděli, protože tam ten Černoch, protože... Víš jak... Svý soutěžíte... Aňo, mohla bys dozadu, já mačka. Svý soutěžíte v Tanky Online The Game, tak tam jsou takové otázky a tak. Tak teďko, a mohlo jsem na tebe najet. A víte, ještě tam zpátky? Byla otázka, tam byla otázka prostě, na jaké mapě je ukryta tvář jednoho hráče. A je to zrovna ping-pong a je to takový Černoch. Najď tady. Jmenuje... Počkej, já tě ujedu, najeď na to. Nebo no. Nějak ta. Tady toto. Trošku mě překvapuje, jak může takový no, Černoch je... hrát Tanky Online. To jako... No prosím, vyjeď tam, Aňo. Hamba. Vyjeď tam trochu. Ne. To je normální, že Černoch hraje Tanky. Ale tak já si se zabiju a půjdu pomoct našim kamarádu. Já jsem to ještě neviděl, stejně jako Aňa. Prosím, vyjeď tam trochu VHTS. Tak, stačí, akorát. Já chci vidět, jak to dělá, jak to vyděláte. Ukažte sdílení. Nemůžeme, máme tvrdý hovor.
To můžem. To jde. Už to jde. Na Skype už to jde, no, i ve trojitém hovoru. Ukazovat sdílení obrazu. Z nějakého důvodu. Tam jsem zhučel. Ují, do ksichtu střílím, to můj čer takový. No tak tohle je zde největší pivo, omylem jsem spadl dolů, takže vám jdu pomoct. Co to tam fejvíte, já jdu vás potlačit. No už jsem tam, hele, prosím mě odtlačila, ano. Tak už tam jsem. Tak, teď jenom vyjeď nahoru, vyjeď tam. Prostě musíš, nebo dej, prostě vyjeď otoč směrem dolů a no tak zase jste to zkazivý. Vy jste hrozný. No teď, jo. A musíš si tam najít správně, počkej, já ti povolu po nabídu. Počkej, já si dám kvečko. Tak. Já to mám. A musíš tam střílet. No tak. Měl jsi střílet. Tak a teďkom já, abych to, jo, taky to vidím. Ano, taky to vidím. A tak, to je tam ta fotka, je to vážně drsné. Musíme tam ještě dostat Aňu Klepačovou. No já se sice cítil, ale já vím jak se... Co na to říká Aňa? Je to boží. No, tak to je všechno, že? Já si... Teď si dám pro změnu Titana já, abych trošku, abych ne, tady nebyl jenom nějaký klub. A za chvíli budu v Round of Ice 2. No, když teď si mám říct, no. Můj bracha mi nebude spát. Tak jsme to zkoušeli. Takže Ryugan a Titan. No tak, jak vidíte, je to vážně účinné. Můžete Aňa, zabij mě, máš tu čest mě zabít, Aňa, a dej si Horneta, dej si Horneta. Jo. Horneta. Zabij mě, jo. Teď mám Titana, já. Nebo tohle z toho může být klidně i 25. díl. Já, no takový jubilejní. Je takový jubilejní parkourový. Víte, co vám řeknu? Od teďka budem udělat jsem se zakoktal každý druhý díl nějaký parkourový třeba. No a jestli vám nevadilo, tak byste se nechali mít na pospas. Protože já musím vážně expit, já mám z nich nejmenší level. Ne! Já to pak nejméně hrál z nich. Ale ne, my tam chceme teď dopravit k Aňu. Dobrá, no tak Aňu dopravíme. Doufám, že máš Aňa, no rikocheta nemáš, ale to nevadí. Jo, já si dávám rikochet. Už jo. Já tomu říkám ryšolet, nevím proč. Ryšolet. My jsme včera vymysleli s Aňou takovej název, nebudem vám ho říkat. Je to ryšolet. A přijde, nebudem vám ho říkat, jako a teď jste to řekli, no. No, no já. No tak tam ne, tady musíš, tady. Pravdu tam. Kde Aňa, tam, kde jsi ty? Jo, tam, kde jsem já. Totiž nemám, já totiž nerad dělám skokanek, já jenom rád dělám to, že Aňu, na skokanky víš. Pílej, ty tam trochu vydrží. Jo, teď zmačkni šipku dozadu, Miky. Hodnej. No, tak ještě trošku, jo? Dobrý, jsem tu. Dobře, Aňa, a teď bys tam měla dostat, jdi na to místo prostě, kde to je. A... Dobře, tam, doufám, že jsi to dobře skočila. Ne, neskočila. Já to jsem skočil na převrácení, ale tu fotku jsem viděl. Já jsem to těsně špatně skočila. Aňa, no tak to tě tam... Tak ještě jednou. Není problém, tě tam ještě jednou vyhoupnu. Doufám, ale že už víme jak na to. Doufám, že tenhle parkour oceníte aspoň odběrem. Jinak vás zabiju lidi. Au! Sorry. Tak jako, hej, Ondra, co jí zabíjíš? Nezabíhej! Bum. Jako jo, já jsem se na vás naštval. Vy tady já děláte... Já taky. No tak promiňte, tohle bude vážně takový díl o blbůstkách.
Já vás vážně potřebuji ex-bilaky, no, ale... bychom mohli dát ten deathmatch, ne konečně. No, jo, no, ale no, já už se tam chci dostat, já chci vidět toho černocha. Víte co? Ondra prostě... To takový svalnatej. Nesmíš expít teď, musíš prostě... Musím počkat. My teď se snažíme udělat nějaký parkour. A svý ho prostě dokud ho neuděláme, tak to nebude. Ale ne, já mám atomovku. Vydržíš atomovku? Jo, ty máš štíty. Jo, dobrý. Už to, co tak rychle? No, zmačkni šípku dozadu. Tak nejlepší je na to ryšo, ale... Ne, ještě, ne, hej. Už zás. Co fej prostě, juhu. A taky další... Juhu. Počkat, ale to je... Já to mám. Tak a jde jako, jestli se teď nebudete snažit, tak už na vás kašlu prostě. Ale máme hezký battlefield. Jo, 80 krystalů, bože. No ale ne, čím déle tady budem, tím větší ne! To nejde. Jsi Aňa zlý člověk. Zlý člověk. Tak já jdu ještě jednou. Dovede, VHTS klepáčová vede v kilech. No tak jako to si děláš srandu. Já za to nemůžu. Zmačkni šipku dozadu. No. No to já to mačkám, Aňa. No já už se snažím vyjet. Tak Exodus tady má potlačit ten noob. Jeden. Jo už. Ne. No tak. Jo. Jo, dík. A jestli tam teď neskočíš, tak už se asi vykašlu. Tak si dá Titana Exo. A ty, hej. Co se tady čumíš? Ne, ještě moc brzo, ještě trochu. Tak stačí akorát. Jestli tam kve, abych to viděla, kde skáču. Jo, prostě si to nedá... Tam jo, já jsem tam spadla, jo, a na kola. Jo, no tak dobré. Otočíš, jo. Aby si to viděla. Jo, no. Dvě. No tak jsi to viděli. Jo, ne, dobré, že? Tak jo. A my už se asi odklidíme na nějaký ten dead match. Jinak vám řeknu přesně, kdy to teď točíme. Teď, kdy to Aňa zvládla, je přesně 10 hodin a 25 minut 8.6.2014. Jo. A to jsme našli secret room. Jo. No, já zastřelím toho černocha. Déle, viděli jsme o něm déle, jenže jsme nevěděli, jak se tam dostat. Určitě budeme hledat i další secret roomy nebo něco takové. A nebo si budeme snažit na nějaký barák. Prostě... Ale tady pade krystaly, tady bychom mohli jenom jezdit a čekat na cold box. Každý no, druhý díl. Ale jako speciální bychom si mohli udělat teďkom prostě... takový návrh. Mám, že bychom tady jenom dokola jezdili, sbírali bychom krabice s krystalama a k tomu ještě může padnout cold box. Nikdy nevíš, jak se dělá screenshot? Píše... print screen, ne? No, print screen. No, musíš... to máš na klávesnici, tlačítko print screen. Jo. Když to nezmáčkneš, tak si nul. Ty si to ani chceš vyfotit? Jo. Mně stačí, že to uvidím aspoň ve videu. Jedu na chvilku. Tak bychom takhle mohli ten speciál udělat, že bychom tady jenom jezdili a čekali bychom na gold box. No tak to ne. No to ale bys... nějaký timelapse, že bychom si založili ten ping-pong pro ty tři hráči a čekali bychom jenom na gold box. Ještě bychom si mohli přivést s sebou mepíka a ostatní kamoši, abychom zaplnili všech šest míst a čekali bychom na gold box. No, a víte co jdi? Mě napadlo, že každý druhý díl bychom vás uvítali nějakým parkourovým představením. Třeba. A taky vám ukážu ještě jedno překvapení, co jsem tady mám. Takže jsem si koupil Score Multiplayer Pass, ten zlatý, takže spím hodně rychle. Další věc, co mám, je Freeze. Já jsem se vydal upgrade. Když jsem M1 už si říkal. No to mám. A taky jsem si ještě upgradenu Viking M1. Juhuu. A koupil jsem si barvu to. Ale měl bys si skoupit ten Starter Kit XL, je fakt dobrý. Máš u toho Dirty.
barvu. No a co, mi stačí barvu. Kde se to uloží, ten print screen? To nevím, někde v počítačovém místě. Počkej. Tam, kde si to portneš, prostě ono si nastavíš, kde se to z toho print screenu portuje. A je to vážně silná kombinace. Ale víte co, já bych... To vypadá s barvou Foresty, dobře. No takže bychom vážně někdy mohli udělat ten speciál s ostatníma kamarádama tady k na pingpongu. Jo, ale dneska jenom ne, dneska. Timeless. Já dneska chci dojít spít, byla rád, oficer. Že bychom udělali s těma ostatníma kamošema prostě ten speciál, že prostě budeme tady na pingpongu v 6 lidech, jsme 3. Víte, kde padají godboxy na polygonu? Já vím, nebyl polygon, bychom si jenom pro nás založili, pro nás kolikrát bude. Dneska to uděláme, dneska už no to uděláme. A mohli bychom čekat na goldbox prostě. Ještě ne. Že by to byla velká sranda, ale tady na pingpongu se zase lehce najde. A že by se, a teďko bude mít takové štěstí a teďko nám to spadne, ale jenže se asi bude muset ničit. Takže zahajuji Deathmatch. Já jsem vytvořil polygon Deathmatch jako první. Takže tam pojďte. Na ten Ondru v kašvetu. Ale proč to pro tolik lidí založil? No protože tam asi, se tam budeme jako nudit. Jo. Já tam chci expít. Ve třech videích. A stejně bychom, stejně tam je to pro malé levely, takže tam půjdu nějaký sračkové. Já mám jenom klasický. Jinak já jsem dneska dostal double crystal, měl bych si koupit krystaly. Jo, to budeš mít 18 000 krystalů. Já vím, to je právě že výhodné, já teďka nad tím přemýšlím. Ty bys totiž chtěl to Medium Kit nebo nějak tak M1, nebo Light Kit M1 nebo nějak to. No, Medium Kit. Já bych to právě že chtěl. Ono, taky vám chci říct o nových updatech, že bude... Vážně, ale za tu dobu, co jsem tanky nehrál, vážně se to změnilo hodně. Že ono ty tanky... Že ono ty tanky online budou... Mít tam nové kity. Ty dosavadní se smažou všechny a budou tam nové. Tak. Proto no tak, ale si... ty kity vážně vypadají zajímavě. Já bych si... Pokud už na nějaký kit z těchto šetříte, tak to můžete třeba... No tak bych si začal rychle šetřit. Ale teďkom se mi dosavadní kity líbí, třeba ten Medium Tank M2, ten je vážně hezký. Jo, to je tam M2 a... Jo, to je M2. No, to je dobrý kit, ale bohužel je drahý. Prostě, vypadni. Ale má celkem dost barev. Sorry za tohleto, ale prostě tady nebude se takové. Jinak Starter Kit XL vážně doporučuju, když jste vážně takový začátečník. Vážně, když si naspoříte krystal jenom s tím Smokem a Hunterem, vážně se vám to vyplatí. Přece jenom. Ale nikdo se tady nepojí, což mě na tom linstom trošku čtvrlo. Víte, proč jsem jinak chtěl ten goldbox na pingpongu? Za prvé se to tam lehce najde, za druhé nepotřebuje se tolik lidí na to, aby se to tam prostě... Rozhodně, pokud budeme každý druhý díl dělat nějaký parkour, bude hned náš kanál, můj kanál lepší. No a podle mě jsme... Doufám, že za každý parkourový kousek aspoň jeden odběr. Každý parkour. Nebo like. Doufám, že za tenhle dostaneme tež. Miky. No? Salám, salám. Jo, v počítačovce jsme si dělali, jsme všude psali salám. Šívenci prostě. Salám nám. My jsme fakt postižení, že všude píšeme. Ne, salám. A prostě nás to baví tam se. Prostě na osmičce hodně hrajeme na serveru jinak. Dalo by se nás tam potkat a jestli chcete, no tak se nás můžete dopřát, to přidat. Ne. Hej. Že si s náma někdy můžete zahrát, no prostě. Pokud chcete. Ať je sranda.
přesně. Budeme dělat live streamy a budeme vytvářet bitvy, do kterých se můžete připojit, jako, přímo živě. Takže se mohli bychom přece živě komentované bitvy. No a přitom bychom dělali ten gold box hunt. Jo, no přece jenom. Já bych ten live stream od, až budeme mít 30. díl, tak potom bych udělal jeden live stream. Nebo aspoň 50 odběrů, no. Takže, jestli chcete live streamy, tak dejte live streamy, tak dávejte odběry. A lajky. No. Ale nemusíte nám dávat jenom ty lajky kvůli tomu, že prostě chcete, abychom live streamovali. Nedá, prostě dávejte nám ty lajky jenom kvůli tomu, no, že to vám video vážně chcete. Jo. Že se vám to video líbilo. Mama ještě zabijete, mama, já jsem ho zabila. A možná, že to uděláme i při 40 odběrech, co bude za chvilku. Tak, no takže už, to je všechno. I'm Pyro. Moje pyroskop prostě nefunguje. Nevím, nikdo tady se nepojí, já žádný už někoho... Co tady asi vytvář? Jsme moc vysoké levely. No pojď za mnou, exoušku. No jo, no hodnej. Ne, nemoc hodnej, vůbec nehodnej. Temný. Zemný. Se ti rozpálil. Já bych chtěl pryč. Mě to tady proč? Nebaví. Ani vás neochladím. Je tu málo lidí. Jsme to jenom my. No, že to je mi k ničemu. Já jdu taky. Tak na nějaký deadmatch, třeba na sandbox. Tam je ráno, tak ne, já bych na nějaký jiný, třeba na serpůl. No ale jo, to bychom mohli někdy na sandboxu založit ten gold box hunt. Tam to není ani velké, ani malé. Gold. To tady taky není. Počkat, nebo můžeme jít na control point na Iránu, na to spadlo. Na Irán, no. Jo, a já vytvořím Irán na control points. Jo. Je takové menší levy. Ještě potřebujeme třetího kámoše nějakýho. Třetího, no dneska to nepůjde. Nech toho! Já to nebyl. Ne, no to není moc příjemné, když to dělá nějak. Tak už to máš, tu mapu? Jsi vytvořil? Vytvořil? Nevytvořil. Je tu i poník. No a poníka volat nebudem, ne? Zavolej ho, bude sranda. Ne. Jo. Sice má Railgun M2, ale to vůbec nepadí. No tak to ne. Mefíka, ne? Ne. Já vůbec Mefíka, včera jsem ho tam viděl. Skoro 500. Ne, já si tě prostě nepřidám. Tak já už jdu na control points. To tady je CP. Ubanu. CC. Pro o exa a bh, to se... Ne, prostě... Já nejsem tvůj kamarád. Od koho? Já nebudu kamarád. Tady mi někdo píše nějaká Aquana. Jdeš s náma, jeste Gio něco. No, tak to je Aquana. Já si prostě nepřidám. A kolik je to, na kolik pointu to je? To nějaká lama určitě. Sice má kostičku, ale já jim vůbec nevěřím. Tak a jdeme. Jde se pařit. Měl si jít Aňa hrát s exem, to není teď fér. Jdi hrát s exem, ty. Jdi hrát. Aňa, jdi pomoct exovi, jdi pomoct. No dobře. Juhu. Patles. Aňa, jdi pomoc exovi, ty si umě. A jo, já vím, že já se odpojuju. No tak to... Já už jsem úplně zapomněl to tlačítko, čím se to jakoby mění týmy. Mění týmy? To se dá měnit týmy. Ano, jo, myslím si, že Bčko. Já už jsem to tlačítko úplně zapomněl. Ne, tady se... Bčko? Ne, žádný... Počkej. Tady se nedají měnit týmy. Tady jde sem. Nedají. Dělej, zabij ho exu, ty jsi trouba. To asi je trouba?
Jo no, jeho dílo je ne, jako živá takto. Nebraš ho, protože potom on hně, ty ho zbavíš toho ohně. Měla by se taky sebrat ptáčka. Já nechci. My se lépe hraje s Freezing. Team chat, scores. Tady se prostě měnit týmy nedají. Bohušu. Bohušu. Kde jsi Bohušu? Bohuš, tady je. Jedni babu. Já nejsem baba. No jako, ani tak kdo si, když jsi baba? Baba! Já jsem... Jak to říkala ta ředitelka, všichni jsme se tomu smáli? Já nevím, že jsem děvucha nebo něco. Jsi stroha. Ač? Babucha. Ty. Ej, ty jsi to ještě kňavý, ty babucho. Ty jste obě babuchy. Já jsem babitva. Babice! Babicova je doma. Babice zapeká odpor prostě. To se to neví. Ne. Hruška zapeká. Jo, hládě hruška zapeká odpornost. Tady mi to taky nebaví. Když se díváte na Gameball.cz, no tak určitě neví. Určitě nevíte. Určitě neváhejte a dy. Dejte odběr Gameball.cz. Jo, podívejte se. Na jeho parodie. Na Topkovi ho, na Topkovi. Už zase se o to pokouší. Já si pokouším, ne! Já ty si dáš, jo, dobře. Víš, já ty si dáš všechny ability, s tím už mi dokázej. No tak tebe jinak. Jo, ty jdi s tím někam pryč, protože všechny, tady si nebude nikdo dát ability. Nikdo. Já si taky dám ability a zdrpnu. Ne, prostě nikdo stojí. Už zase se o to pokouším. Nějak rychle tapujem. Tak jako to ne. Ne, ani se to nepokouším, stejně zemřeš. Na co? Já tebe. Já možná, ale... už tam jinam, tady nepadá ani Godbox, tu pryč. Vypadají tady klasické krystaly. No a to je jenom k ničemu, já chci prostě mapu, kde padne Godbox. Dobrá, no tak se něco najdem, já zkusím něco najít. Noč. Já se podívám. Já se podívám. Ne. Já se podívám na mapu, kde padá nejčastější Goldbox. Já na polygonu, jinak tady je a to není pro tebe. Pro mě? Aha, není pro tebe. Tak to je k ničemu. No, byla to dobrá mapa. Polygon je nejlepší na deathmatch a prostě tady bude polygon. Hero. Jo, tady je Sekuro, tam také dobře to tady. Je to akorát pro nás tři tady, jeden Sekuro. Jo, tam si bude dobře XP, já už chci mít variant oficer tu. Já chci mít zase sežan manor. Já chci mít zase sežan manor. A jo, jste tu? Já jo. Ne, já chci mít variant oficer tu. Tady je to mable. Teď končí. Ne. Tak. Tak jdu za mama. Ještě ne? To, že jsem hovořil hodinu, neznamená, že jsem hrál hodinu. No jo, už je to tam plný. Tak. Koník? Tady prostě jsme my. Ale co si myslíte, že je nejhumusnější podvozek z tanky online? Podle mě vás.
rychle. To je pravda. Sice je rychle, ale hodně se na potřeba na kapování lék. A je hnus. Hunter ten ještě ujde, ale... A co je podle tebe nejhezčí? A tady to prostě hodně, tady to prostě hodně rychle. Zachraň, tak jsem tě zachránila. Ale já nechám prostě ten vaše rychlo. Už bych tohle video asi ukončil, no. A vydáš ho hned. Ještě bych chtěl říct, že co dělat na jako reklamu, ale... Zkuste se podívat na kanál to jsem si zakoukal, to Tony CZ, to je od Shimaka, celkem dobrý kanál. Můžete se na něj určitě podívat a pokud se vám to bude líbit, tak dám ho do popisku videa. Jo, a tu naši stránku, co jsme ve škole vytvořili, by se tam taky mohl dát. To měl aspoň nějakou sledovanost. Tu stránku, co jsme ve škole vytvořili, tak to bys tam taky mohl dát do popisku. Tak já už bych chtěl dělat Valanta oficera, ještě mi chybí 50 tanků. Mně chybí už ale málo, do teda 25 tanků, takže to už udělám rychle. Se vaště máte. Se vaště máte, že máte takový vysoký level. A podle mě je lepší rychle než ten rychlý, jako bylo. Ne, není. Rychlý je lepší, než rychlý. Já si strandu, ne, ale já to myslím jakoby tak, že... Ne, já bych si frýzil až na všech fazů stejně, obo všechno je drahé tady. Nechápu, jak se to, já vlastně nechápu tanky, že si tady hrozně vydělává. Podle mě je to nejhorší hra na vydělávání jako ze všech, co hraju. Třeba nějaká bitva trvá 999 minut. Nebo dvě, já jsem byla na více, kde to trvalo až 200 minut. No tak prostě, no tak se to potom nedá vůbec. Prostě ani za kill nedostane. Škoda, že tady by za kill nedostane. No já myslím, že by to za chvíli určitě, že to bude rychlejší to video, protože mi to je moc drahé. No já jsem nad tím buffera. Já mám si sebrat cigaretku. Jako cigaretku? Vy jste si mohli ho. Aha. Jo, vem si ho, s tím se ti hraje dobře. Dobrá. Já mám hodně, dělám na jedničku, co je podle. No a ještě chci říct, že nás do videa pozdraví toto, než to si asi teď vidí, jak tam píšu, asi může, takže to vyjde. Jako já myslím Shimaka, jo? No, jo, tak to je. Bum, ale on má, je celkem dobrý smoky, jakoby, že ne. A i na M2 je dost silný smoky. Já vím, on to hlavně s těma silnýma kritikama. Jo, jo, jinak by byl asi k ničemu. No jo, smoky je i tak prostě dobrý. Mně se líbí třeba smoky. Cigaretka. Jenže ten název je. Cigaretka. Počkej, pomůžu ti. Jo, přidat do skupy. Čau. Natáčíme. Jo, však já to ví. Tak jsme přizvali do hovoru našeho kamoše Šimáka. Jak dobrý, už nalevnou ty dvě kostičky, můžu už s tebou hrát? Ty můžeš se mnou hrát i teď, myslím. Já mám dvě hvězdičky. Tak ty přijde. Tak si potom... A na ten nejsmap, že jo? Ne, já mám svůj účet. Jak se jmenuje? Teď tě nemusí zajímat, zrovna tebe. Víš co? Mě napadlo jako taková věc, že bychom do popisku dali tvůj kanál, aby se to přišli ostatní kouknout. Jo, jako není to taková reklama, jako že bys tím měl dát odběr, ale ať se podívat na tvoje videa, až tak přidají třeba.
Jo, však jo, já už mám, tak dík, a já už mám i svoje intro, takže super. Jo, to mám a já. Mohla bych s tebou ten line hrát? Šima? Prosím tě, jako, ale chci říct, pošuk. Pošuk. Úplně pošuk seš. Sorry, já to prostě miluji na Mainu, můžu tam dělat co chci. No tak to si jdi zapnout kreativu. Tak ne, Mina, teď mluvím šápnu na mě. No tak to je nepříjemné. Já jsem rád hrál, neboj, já nejsem takový idiot na Mine. Já prostě miluju, já prostě na mapách vždycky prostě. To mě nenapravíš. No tak právě proto se mu nechci napravit. Vážně se vám přiznávám, já miluju Mine a já vážně miluju ty redstone bubusky nebo prostě bubusky, prostě jakékoliv. To je zabava tvořit na Mine. A tady odměk má na těch krabiček s těma krystálama. Chci si nějak zase. Jak se bude zvačkou klasnici. Jo, já jenom jsem se chtěl zeptat, co bych měl natáčet dříve? Dotu 2 nebo League of Legends, anebo třeba The Island Riptide? Dotu radši. Kdyby třeba i ten... Malkona. The Island. Jak jsem to viděl, ten The Island, tak to je dobrá hra. Jo, takže bys si to stáhnul a hráli bysme multiak kooperativ. Jo, no, stáhnu, ale... Koupil ne, protože je na to... peníze nemám na takové hry, já si to stáhnu. Já to mám sice stáhnuté taky, ale... Nyní to máš, že? Já jinde mám to jít, že bych to zrovna měl, ale... Já, teda na tu hru mám, ale nechci to teď zaní upravit. Nemá. A kdo ty dá? Jo, jen co to dělám. No a ještě... A co se týče toho Dead Islandu, tak mi ještě odešli nějaký odkaz, jo, kde se to dostanu. Jo, protože já nevím, co bych měl první výžak. Dotu, Volko, anebo třeba ten výžak. Ten Dead Island. No mě ta hra taky zaujala. Rozhodně bych s tebou zahrál na to, že... Chci bys na to. Akorát je trošku problém v tom, že na to potřebuješ trochu silnější komp, no. Ale... Taky... To je v toho, já mám... Stojí. Můj na tu hru stačí určitě, ale... Kdybych se měl nějaký ten notebook, takový šulí, tak bych to... Jako, já mám notebook i velký komp. Velký komp je, tak mám nový, no. Vidíš mě? To je super. A taky, mi když tak řekněte nebo napíšte, to je jedno. Jestli bych měl začít dělat let's play na hru Watch Dogs. Ona teďkom nedávno vyšla, je to úplně nová hra. Jo, to je dobrá hra, já si ji taky určitě někdy zahraju. Ale je na to potřeba mít fakt výkonný počítač. Protože ten můj počítač to stěží, jako chci z toho vytáhnout maximum, takže mi to stěží, dává na vysoké detaily 60 fps. Takže hodně, ale tak chci to z toho kompu vymáčknout co nejvíc, no. Tady ještě zapíšu. Už jenom tak 12, 10 tanků, 12, já mám jenom. A nebo jestli bych měl třeba ještě z Max Payne na trojky třeba ještě natáčet. No, já myslím, že těch her je spousta. No pravda, to je pravda. Ale... Prostě ať si vyberou diváci výhrat, protože... Klidně mi řekněte a já bych třeba nějakou úplně jinou hru si stáhnu, jo? To není problém.
2 terabajtový externí disk, takže no problém. Co, jak se vám daří? Jo, dobře. My jsme v začátku dělali takový parkour, který se povedl. My jste dělali parkour tanky online. Jo, ale se nám celkem dobře povedl. Tam byl jeden takový secret room, takový vchod do nějaké místnosti, kde byla schovaná fotka nějakého hráče a my jsme tam šli a... Akorát škoda, že jsem tady nebyl na výročí, no páté, no to je. Hele, už na těch 2 hvězdičkách, ty vogo, už mám frýzy na M2, tyjo, to je luxus. Jo. Jsem se díval na tvoje video, máš M1 na frýzový a už tohle je overpower, protože frýz je asi jedna z nejlepších zbraní, že jo? No a co se týče hlasování, taky online hlasování lidi, že frýz je nejnebezpečnější zbraní. No, a ještě když si tam dáš ten, nevím jak se to jmenuje, ten obvozek Hunter, nebo já nevím jak se to jmenuje, tak je to opravdu úplně zákeřná kombinace. Teď tady se do mě nějaký kločkač. Ne, ale výročí je pořád ještě. No však jo, ten jo vlastně ještě. Ještě je, tak to ještě máš super. Šanci chytnout podvod, co je 1000. Hej, kámo, já tam mám nějakých 25 000 krystalů, takže... No. Na nějakém serveru jste by měl za ní? Jo, počkej, myslím, že na 12. No, tak ta je zrovna plná, no. Tak já ti poradím jednu věc, když si dáš, připoj si na jaký jiný server, a jestli mě máš v přátelích, tak si na mě... Tak na mě klikni a na ten server se dostaneš i tak. Nebo jak máš ten webový odkaz MQ9N9 třeba, záleží na jaký server se připojí, na jaké číslo, tak to přepíš a dej tam 12. A dostaneš se tam. Ok. Takže si můžu. A ještě tady dodělám tady ten. A ještě mi řekněte, jestli bych měl natáčet ten Skyblock. Ten, co natáčel Pedro. Jo, zkoušeli jsme to s Xem, ale ten to tam celé zesná. Skyblock se prostě nepostral úplně. Tak no, takhle. Nepostral se úplně, to musíš ale uznat. Ne, ale Godbox! Spadnete, prosím. Takže diváci, tady zacnil kamžik, spadne tady Godbox. On bude uprostřed. Tak to je jasné asi. Minule jsem... Jo, velké čas na pití, čas na pití. Doufám, že tady spadne na mě. Fandím ti. Počkej, nezabíjej mě, prosím, nezabíjej mě. Zabij ho. Já tady nebudu zabíjet, tady... Promiň. Jsem vyčkám ten Goldbox. Ale pokud by těho Exo sebral, tak by ho zastřelil. Nebo kdyby padal na Exa, tak by ho hned se začal zastřelit. To taky. Jo, Mikis! Jo! Ne! Mikis! A doháje, já ho ani neviděl, jak vypadal. Jo, já jsem ho viděl. No, takže jsme ho aspoň zachytili nějak. Tyjo, ne, musel jsem ho vzít. Takže vidíte, zase padal Goldbox. To bylo teda napětí. Víte, jak půjče srdce, když padal Goldbox. Mě taky půjče. Úplně neskutečně. Hej, jaký jsi ten? Já jsem major generál a za chvilku už budu mít další level. Já tak budu level variant ofice 2 hned. Ještě pár kilů. Takže a taky lidi. Hej, a já jsem větší level než ty. Jo, ty jsi mnohem větší. Pa. Se mi ani nezdálo.
No, přiznám se, nenahrál jsem si to sám. On mi to dal můj kámoš. Že? Nemám tě v přátelích, jak se jmenuješ? Počkej, se kouknu. Ne, já jsem zbatel. Jo, vlastně. Nebo jsi mě odstranil, když jsme se pohádali, já jsem. Ne, ale já tam nemám. Ty mi tam nemáš vlastně. Že na tom, to jsme, jsi mi ještě nedal. Nedal, no. Tak se, tak mi jdi pozvám. Jo, já ti ho dám. Já se jdu pochat mojí M2. Ale taky hodně overpowered je potom Railgun. Ještě 6-5 kilo a mám hlavu. Nebo 4. Takže aspoň natočím, jak budu nový level. Dostanu i tak u mě. A vážně bychom se někdy mohli založit jenom tu mapu pro nás. Jo? Že bychom tam vzali ten kolbos. Jo a zabíjeli bychom se. No. Doufám, že bych tam mohl spát. Samozřejmě, no, jenže nevím, jak se vlezem do takové úrovně. No, no to asi nepůjde. No. Uvidíme, ještě to nějak podnikneme, třeba Exody tam nebudeš zrovna, tak si... Já bych tam rád byl. Jako a pro mě je vlastně šimák, to je, já se vám vlastně omlouvám, že se takové, prostě já nevím, že se takové. Jo, podám to Fice 2. Kolik jsi si takhle říkal? 3100. Super. Takže se mnou vylevuju diváci. A já bych tenhle díl ukončil pro dnešek. Takže pro dnešek to bylo všechno, celkem bohatý díl na to. Takže tenhle díl ukončíme. Takže čaute lidi. Ještě pozdravte vy. Čau. Čau. Ještě Exo. Čau, už jsme říkali. Takže čau.